Strana 29, cvičení 2. Nacházíme se na stránce, kde jsou úlohy na procvičení, takže si samostatně přečtěte zadání, vyberte jednu, dvě nebo všechny tři slovní úlohy, přerušte video. No a za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Tak jak se vám dařilo? Podíváme se na úlohu A. Závod byl původně naplánován na 2500 metrů. Nakonec byl zkrácen o jednu desetinu délky. Kolik metrů měří trasa závodu? Podíváme se na řešení. Tak řešení: trasa závodu měří 2250 metrů. Jak se k tomu dostali? jedna desetina, to je o co to bylo zkráceno, z 2500 metrů je 250 metrů, takže to zkrátíme ten závod, 2500 metrů minus 250 metrů rovná se 2250 metrů. Pochopili? Určitě ano, protože to máte dobře. Podíváme se na B. Trasa závodu pro dospělé měřila 15 kilometrů. Trasa závodu pro děti měřila 1 patnáctinu délky trasy pro dospělé. Kolik kilometrů měřila trasa závodu pro děti? Řešení. Takže trasa závodu pro děti měřila 1 kilometr, protože 1/15 z 15 kilometrů. 15 patnáct 15 rovná se 1, 1 km. Rozumíme? Bezva Čtvrtina nákladu vážila 186 kg. Kolik kilogramů vážil celý náklad? Pozor, co je tady napsáno? Čtvrtina. Čili, jestli tohle je celý náklad, rozdělíme na čtvrtiny. Tak čtvrtina, tady si to potom napíšu. Je tohleto. A ta čtvrtina vážila 186 kg. Takže co uděláte, abyste vypočítali celý náklad? Jednoduché. Celý náklad vynásobíte tu jednu čtvrtinu čtyřmi, protože všechny ty čtyři čtvrtiny váží stejně. Takže celý náklad vážil 744 kilogramy. A to máte určitě taky správně. Takže co, prošli jste si nějaké slovní úlohy? No a doufám, že je máte správně.